škrábal dlouhými nehty po zdi. V rohu tam sedělo poloprůhledné, nikdy jsem nic takového neviděla. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska si zase přečtu vaše strašidelné příběhy. Tentokrát už 19. díl, každopádně pokud mi také chcete poslat váš strašidelný příběh, tak se podívejte dolů do popisu videa, hned ten první odkaz a tam je pište. Jenom tam prosím, ne na Instagram, ne do komentářů, pouze tam. Děkuju. Před pár roky jsme se sestřenicí spali u babičky na chalupě. Babička spala v přízemí a my měli pokoj v prvním patře, hned nad jejím pokojem. Dlouho do noci jsme se sestřenicí dívali na seriál, na jejím mobilu. Kolem 2 hodiny ráno jsme náhle uslyšeli hlasité zvuky z babičina pokoje. Znělo to, jako kdyby měla nějaký záchvat steku a bezhlavě vrážela do nábytku. Dost nás to vyděsilo. Z našeho pokoje vede chodba a z ní poté vedou schody dolů. Na konci těch schodů jsou dveře, které oddělují chodbu od babičina pokoje. Společně jsme tedy sešli schody a chtěli dveře otevřít. Podívat se, jestli je babička v pořádku. Jenže jsme neměli tu odvahu. Rány nepřestávaly a nám bylo pouze 11. Vystrašené jsme nakonec vyběhli zpátky do pokoje. Rozhodli jsme se, že babičce zavoláme. Jenže z mobilu se pouze ozývalo, že číslo neexistuje, což byla blbost. Obě jsme ji takhle měli uloženou a často ji na tohle číslo volali. Znovu jsme sešli schody. Už sestřenice sahala na kliku, když v tom jsme zaslechli z vedlejšího pokoje výkřik. Rychle jsem sestřenici od dveří odstrčila a zamčila je. Vyběhli jsme nahoru do pokoje, zavřeli dveře a i ty zamknuli. Sestřenice zavolala svojí mámě, tedy mojí tetě. Všechno jsme jí řekli. Ona něco začala říkat, ale hovor se přerušil, protože se sestřenice vybil mobil, jak jsme na něm sledovali ten seriál. Já svůj mobil měla dole v obýváku na nabíječce a tak nám nezbylo než čekat, co bude. Po chvilce celý dům utichl. Báli jsme se, že babičku někdo a teď půjde nahoru. Začali jsme vymýšlet, kam se schovat. Moc variant jsme ale neměli. V pokoji nebyla ani skříň, jen postele a nějaké poličky se starými hračkami. Najednou nám oběma přijel mráz po zádech. Slyšeli jsme, jako by někdo zvenku škrábal dlouhými nehty po zdi. Zvuk byl stále intenzivnější, jak kdyby se posouval výš a výš k našemu oknu. Když byl škrabot nejhlasitější, ustal. Měli jsme zatáhnuté závěsy. Pomalu jsme přešli k oknu. Každá chytla jeden závěs a na 3 jsme je odtáhli. Hrozně se mi ulevilo, když za oknem nic ani nikdo nebyl. Sebrala jsem ten zbyteček odvahy, co ve mně po všech těch událostech zůstal, a otevřela okno. Vyklonila jsem se ven, abych zkontrolovala, že pod oknem ani nad ním taky nic není. Už jsem chtěla okno s klidem zavřít, když v tom jsem naprosto zamrzla. Sestřenice se ptala, co se děje, ale já jí nebyla schopná odpovědět. Podívala se tedy směrem jako já, na sklo okna. Byl tam otisk ruky dospělého člověka. Dlouhé prsty, obrovská dlaň. Doteď ji vidím před sebou. Okamžitě jsme zavřeli okno, zatáhli závěsy, vlezli si na jednu postel a klepali se až do rána. Žádné podobně podezřelé zvuky se už po zbytek noci neozvaly, ale v našem rozpoložení nás děsil sebemenší zvuk, takže ani jedna nebyla schopná usnout. Když už bylo světlo, odhodlali jsme se sejít dolů a odemčít dveře do babičina pokoje. Nebyla tam. Ale pokoj vypadal jako vždy. Žádný rozházený nábytek, zničené věci, nic. Její postel byla ustlaná. Šli jsme tedy do obýváku a tam u stolu seděla babička. Snídala a četla si noviny. Každopádně od té noci jsme vždy museli mít v chodbě i v pokoji rozsvícenou lampičku a zamčeno. A ani to stejně moc nepomáhalo. Nevím, co mě na tom všem děsí nejvíc. Jestli to číslo, které v noci neexistovalo a ráno najednou jo. Jestli ten hluk, když babička údajně celou noc spala. Jestli ten škrabot nebo snad ten otisk ruky na okně. Nic z toho si nedovedu vysvětlit. A to je právě možná to děsí. Jediná pozitivní věc na tom je, že už se nic z toho víckrát neopakovalo. Já ti moc děkuju za příběh, byl strašně zajímavý. Absolutně nechápu, jak bych si sama tohle vysvětlila. Zajímalo by mě, jestli jste se, ale pravděpodobně jste se asi ptali té babičky, jako jestli byla celou noc v pohodě. Ale taky je divný, jak se mohla dostat z toho pokoje, ustlat si všechno, když tam bylo zamčeno, když jste ji vyloženě zamkli v pokoji, jak se odtamtud mohla dostat. Já osobně bych se asi nejvíc bála toho, co to bylo za zvuky a co jste to vlastně slyšeli. Pozitivní je to, že už se vám to potom nestalo a doufám, že to tak zůstane. Ahoj Ani, dlouho jsem přemýšlela, jestli ti mám tento příběh posílat, tak snad se ti bude líbit. Už ani nevím,
tím, kdy se to stalo. Řekněme, že mi bylo 11 let. Všechno to začalo na začátku týdne. Trochu ironické. Bylo úterý odpoledne a k nám na zahradu se přitoulalo černobílo zrzavé kotě. Tady jsme se sousedů, ale ničí nebylo. A tak jsme se o něj začali starat. Tak to uběhly 3 dny. Pravidelně docházelo ráno a večer. Jenomže v pátek nepřišlo. Ani v sobotu. Mamka se zeptala, zda se po něm nechci jít podívat. Vyšla jsem vchodovými dveřmi. Těsně za mnou se objevil čert. Náš kocour, který mu je 8. A předběhl mě. Sedl si k brance, díval se na mě a začal mňoukat. Poznala jsem, že mám jít za ním. Chvíli jsem stála a volala jsem to kotě. Ale když nikdo nepřicházel a čert byl čím dál neklidnější, rozhodla jsem se jít za ním. Vedl mě k silnici, kterou máme před domem. Posadil se na ní a opět zamňančel. Já se omlouvám, že to nemůžu přečíst, prostě zamňoukal. Tentokrát jinak. Popravdě jsem ten zvuk, co vydal, nikdy neslyšela. Všimla jsem si něčeho vedle něj. Bylo to kotě. Až na to, že bylo přejeté. Vyděsila jsem se, zmrzla na místě. Nevím, jak dlouho jsem tam stála, kocour stále žalostně skučel. Probral mě až zvuk motoru auta, blížil se. Vyděšeně jsem začala volat na čerta, ať vypadne z té silnice, ale pořád tam jenom seděl. Bílé auto nebrzdilo, asi se ve mně něco pohlo, nechtěla jsem přijít i o něj. Běhla jsem na silnici a popadla ho do náruče. Při posledním kroku na chodník jsem cítila, jak projelo za mnou. Nezastavilo ani nespomalilo. Hrozný ty vody. Neotáčela jsem se a běžela s pláčem domů. Máma se ptala, co se stalo, proč brečím. Dostala jsem ze sebe jen kotě tvé a ukázala směrem ke dveřím. Jenomže tímhle to nekončí. Teď přichází na řadu ta více paranormální část. Uběhl týden. Byla opět sobota. Moje kamarádka přišla k nám do bazénu. Máme zahradu rozdělenou na 3 části, živým plotem stůjí. Bazén je ve 2. Koupali jsme se, když jsem si něčeho všimla. Vylezla jsem z vody a zamířila k tůjím u 3. části. V rohu tam sedělo poloprůhledné kotě. Šla jsem ještě blíž, ale zmizelo. Říkala jsem si, že se mi něco zdálo, že potom mám asi vidiny. Vracela jsem se, když kamarádka ukázala tím stejným směrem. I ona vylezla ven. Otočila jsem se. Zase tam sedělo a pozorovalo mě. Šla jsem blíž, ale zase zmizelo. Tak jsem ustoupila krok dozadu. Nespouštěla jsem z něj oči. Jen vím, že ta moje kamarádka byla někde za mnou. Viděla ho taky. Jen jsme tam tak seděli a dívali se na sebe. Pak jsem přikývla a pošeptala s Bohem. Jakoby také přikývlo, zvedlo se a odběhlo. Vrátili jsme se do bazénu. Já jí potom pověděla tohle všechno. Na to mi odpověděla něco ve smyslu, že jí kdysi také bílé auto přišlo kočku. Mohla v tom být nějaká spojitost. Každopádně věřím, že se se mnou přišlo rozloučit a poděkovat za to, že jsme se o něj starali, což je na tom to nejhezčí. Ještě se chci omluvit, je to dlouhé. Jsem zvyklá všechno hodně rozepisovat. Já ti moc děkuju za příběh. Byl celkem ne ani tak strašidelný jako smutný. Fakt mě to strašně mrzí. Tohleto se stává hrozně často a přijde mi vždycky hrozně hnusný, že třeba ani to auto nezastaví, nebo tohle, že jako málem srazilo ještě toho tvýho kocoura. Nezastaví, prostě jede dál, nepřibrzdí nic, je to prostě něco hroznýho, ale prostě lidi se asi úplně nezmění. Takže je mi to strašně líto, je celkem zajímavý, že si viděla to kotě potom. To je celkem jako hezký, no, jako kdyby se s tou přišlo rozloučit. Každopádně dneska zdravím Andělu Vlčkovou za to, že má zapíme notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš, že abych tě v příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Ahoj Ani, můj příběh je trochu kratší, tak ho propojím ještě s pár divnými věcmi, co se mi dějí a že jich není zrovna nejmíň. Ty opravdu divné věci se mi začaly dít docela nedávno, když jsem byla v 5. třídě. Teď jdu do 6., takže to je opravdu docela nedávno. Jednou jsem o přestávce chodila sem a tam a přemýšlela nad opravdu divnýma věcma. Už nevím přesně, co se mi v tu chvíli honilo hlavou, ale to je jedno. Měla jsem opravdu hodně energie, víc než je nejspíš obvyklé, ale já to mívám docela často, takže to nebylo nic extra. Jak jsem tak chodila sem a tam, tak jsem se podívala skrze dveře na chodbu. Nemohla jsem věřit svým vlastním očím. Najednou jsem stuhla, všechna energie se ze mě vypařila jako pára. Viděla jsem úplně celou bílou postavu. Nikdy jsem nic takového neviděla. Neviděla jsem úplně detaily, protože to byl opravdu zlomek vteřiny, protože hned, jak
jak jsem ho viděla, tak z chodby, do které jsem viděla, přešel do chodby druhého stupně, kam jsem neviděla. Ale jedno vím určitě. Určitě to nemohl být žijící člověk. A pokud byl, tak to byl asi někdo mentálně narušený, protože přísahám, že byl oblečený celý v bílém a měl i bílou kůži, jako by ji měl namalovanou barvou. Ale to si nemyslím, ale hlavně jak by se dostal do školy. Když jsem se byla po pár sekundách schopná pohnout, tak jsem se šla vystrašená mojí BFF zeptat, jestli to taky neviděla. Seděla přímo naproti těm dveřím, neměla šanci to přehlédnout. Ale ona řekla, že nic divného neviděla. Ale to není vše, co se stalo divného ve škole. Jednou jsme byli v počítačové učebně, byl tam jeden vypnutý počítač, protože někdo zrovna chyběl. Všichni jsme si dělali svoji práci, když se z ničeho nic ten počítač sám od sebe zapnul. Ale to se dá ještě celkem vysvětlit. Ale co vysvětlit nedokážu je to, že když jsme jednou měli češtinu, tak si ředitel, ano, měli jsme ředitele na češtinu, BTV byl v pohodě. Něco si zapomněl v ředitelně. Nevím, už si nepamatuji co. Tak si proto šel, ale najednou byly z rozhlasu školy slyšet divné zvuky. Moji spolužáci říkali, že jim to znělo, jako kdyby někdo vařil kávu. Mně to ale přišlo spíš, jako by někdo dýchal do mikrofonu. Když se ředitel vrátil, vyprávil nám, že to vše možná dělá duch bývalého ředitele, který se za války účastnil odboje, nebo co to bylo. A taky si pro něj Němci přijeli přímo do školy. Následně byl vyslýchán a pak popraven. Nevím, co si o tom mám myslet, protože mi v poslední době přijde, že ta věc nebo entita, či co to vlastně je, jde po mně. Protože od začátku prázdnin, vždy, když jsem u babičky a jdu kolem schodů, vidím tam koutkem oka něco, co až moc nápadně připomíná, říkejme tomu ta věc, takže připomíná mi to tu věc ze školy. Ale kdykoliv se podívám přímo na to místo, nic tam není. A často se mi stává, že se zadívám na jedno místo, nemůžu se pohnout a bojím se otočit za sebe. Když se ale otočím, nic tam není. PS, si super a prosím omluv pravopisné chyby. Jak jsem říkala, teprve jdu do 6. třídy. Já ti moc děkuju za příběh a tohle mi přijde celkem zajímavý, protože jak si psala, že to pravděpodobně může být bývalý ředitel, který ho vyslýchali Němci a poté ho tak my jsme nedávno dělali se ségrou video, kde jsme vyloženě dělali paranormální vyšetřování na místě, kde byli popravováni lidi, kteří předtím vyslýchali Němci. Tyhle ty příběhy celkový jsou vždycky jako strašně tragický a je to hrozný. Každopádně by mě fakt zajímalo, jestli to, co jsi viděla, byl opravdu ten duch toho bývalého ředitele nebo ne. Doufám, že to po tobě už nějak nejde, jak jsi psala, že tě to nějak nepronásleduje. A snad, když jsi se vrátila do školy, je to nějak v pohodě. Takže mi dej určitě nějaký update, celkem by mě to zajímalo. OK lidi, já děkuju, že jste se dívali a budu se nás těšit zase příště.